vypadá jako část nějaký sochy nebo co. A hele, další výklenek, to už je druhý. A to... Tyjo, tady je úplně převýklenkováno. A zase část té sochy. Doufám, že to tím heverem půjde. No paráda, tak co pak tam máme? Byla tam další část sochy. Kulatej proč, ale to vypadá jako měl by tím s... Takhle přeška... A hele! Para... Můj policej nejdřív... A další... Kus sochy. Řekl bych, že tohle byl po... Tak řekl... Měl bych jít. Všechno to slepím a sochu beru. Podstavec té sochy je úplně stejný jako ta díra. To by mohlo jít. Tava. Tak co tu je? A pak je tu nějaký starý pergamen. Nedojdu k lihu, klidu, dokud Dionysos nezemře. Os. Tak Ozy ho znám jen Osbornovýho. A Dionysos, to mi říká zhruba tak, no nic. Co má tohle všecko sakra vůbec znamenat? Já sem přijedu řešit loupež a zatím si připadám spíš jako nějaký lovec pokladů. To vypadá, že ten lupič o té jeskyni věděl a dneska tu byl. Vsadil bych krk na to, že to byl ten čistič bazénu, co jsem našel tu jeho čepici. Ještě teď je to tu od něj cítit jako plovárna. Z té čepice to asi moc sám nevykoumám. Budu potřebovat pomoc místních policajtů. No, snad budou příjemný a nápomocný. No, uvidíme, jedu na stanici. A police. Dobrý ve... Madame, fešáku spadl si snad ze střechy mýho hotelu. Konečně i nějaký pěkný chlap. A jmenuju se Madrid, nebo Praha, nebo tak nějak. Prostě něco v Evropě. Tak ta má dost. A hele, v té kabelce šrajtofle a ty já sbírám. A tohle je parádní kousek. Popatrně, ať se neprobudíš. Ohoj. Cupák, králíčku můj, že ty jsi mi chtěl vzít peněženku. Na to je sisinka háklivá. Ráda ti ji dám, ale něco za něco. Takže vy navrhujete obchod, jo? Tak co byste ráda? Udělej mi dítě, tady a teď. Víte, já jsem zrovna zapomněl. Já jsem to zapomněl. Co jsou dneska chlapy? Tak mi aspoň sežeň trochu sněhu.
Trochu čeho? Sněhu? Jo, sněhu, prášku, nosního pudru. Máte podrážděnou nosní sliznici nebo co? To je ale kopyto tupý. Chci kokain, jasný? Jo, aha, tak ty jsi už asi úplně otupělá, co? Já ti budu schánět drogy na policejní stanici, to tak. Jak myslíš, cukroušku? Nebude sníh? Nebude nic? Tak něco neškodného bych snad sehnat mohl. A hele, švýcarský nůž, tak... Někdo opět... Tak a je to do... Tak tady máte. Ty můj medvídku, jsi zlatíčko. Jo jasně, jsem zlatej méďa, tak co moje odměna? Jsi si jistý, že bys nechtěl něco jiného? Co máte na mysli? Mohla bych ti třeba ukázat cestu rájem. Jsem v tom vážně dobrá. Zatím si nikdo nestěžoval. Ne, díky, ne. Mně postačí to, na čem jsme se domluvili. Tak dobře, ale budeš si svou odměnu muset ještě najít. Hledej, šmudlo. No, to mi teda byl čert lužnej. No to snad není možný. Ty ďáblíku. Ještě kousek vedle. Ty jsi ale šikovnej panáček. Kde pak asi je? Zkus to ještě tady. No ty jsi úplný šmudlík. A mám ji. Tak kolik... No. Ukradla mi kafe. Podívám se... Koukej, od toho... No jo, musím ho nějak od... Dobrý den. Zdar, brácho. Brácho. Jo. Ale já... A je... Potřeb... A... No jo. Co? Tak teda dí... To je ale bl... Kabelce. Zdravím. Co pak? Já pouhý. No. No to tak mě. Vy se bez. Tomáš. Ma. Nechci. Vy ho. A dobře. Mám vás, vy kávová zločinko. Zločinko. Je to roztomilý. Tak mi ještě nikdo neřek? Nechtěl bys mě na něco pozvat? No, vlastně bych docela rád. Už vás tady stejně několik týdnů pozoruju. Chcete zajít třeba na banánový koktejl? Když v něm bude vodka, tak klidánko. Ambice možná má, ale tak je to jen chlap. Vy... Zjíš čepice z... No to je náhodička, to bych se ho mohl na něco zeptat.